Já jsem to teď totálně zmrvila. Našla jsem si na telefonu jako conversion, jakoby jednotky, převádění jednotek. Teď přestala bruska, ale jsem zvědavá, jak dlouho nám tady ten klid vydrží a jedeme na to. Já jsem si dala dneska ráno tady snídani. Nedělám to pravidelně, můžu říct, že je to asi po druhé nebo po třetí, co jsem si dala takhle na zahradě snídani. Většinou to odbydu doma rychle. No a musím říct, že je teda pěkný pařák. Už teď, já jsem včera sekala trávu. Takže máme posečeno. Teď mě napadlo, že musíme otevřít náš, nebo můj olej. Tak. Dívejte na to, jak se to červená. No a tady tak to zůstane až do večera. Až sluníčko zajde, pak to zavírám. Jinak co dělá Adámek, tak ten si hraje doma s legem, samozřejmě jak jinak. Včera jsme byli na konečné, nebo ne na konečné, ale konečně jsme včera byli na té druhé dávce očkování proti klíšťovce, protože když jsme tam byli před měsícem, tak Adamek měl lehce kašel a paní doktorka to nedoporučila. No a potom, když jsme tam jeli, tak měla paní doktorka dovolenou, takže jsme tam šli teď a vlastně na to máte ty 3 měsíce, na tu druhou dávku, takže nám to akorát tak vyšlo ty 3 měsíce. Neskutečné, jak to letí, ani mi to nepřijde, že to jsou už 3 měsíce. No a máme to za sebou,
chvála Pánu Bohu. A protože je venku fakt nádherně, tak já jsem se rozhodla, že pojedeme za Adámkem na malý výlet. Kdy se mu to vleze. Tady vždycky jí. Tak to je. No a pro sebe tady mám taky vodu smíchanou s džusem. Asi tolik džusu a zbytek mám vodu neperlivou. Pak jsem vám tady vzala lízátka. Ty co? Já vám řeknu něco. Tyhle ty lízátka Chupa Chups koupili naši poprvé Adámkovi v Kauflandu před asi měsícem. Já jsem o tom mluvila v Insta Stories, protože jsem z nich nadšená a já jsem si jich osobně nevšimla vůbec, nikdy. A vlastně tady ta lízátka, je jich tam 12, cena je myslím kolem 70 korun, ale když se to přepočítá, tak vychází 5,50 jedno lízátko, takže to nakonec není žádná hrůza, jenom člověku vždycky zní ze začátku, Ježíši Kriste, 70 korun za lízátka. Jsou ta lízátka menší, když se podíváte, nevím jestli, nemám tady žádné lízátko na srovnání. Jsou menší, ale velikostně jsou podle mě pro ty děti jsou ideální velikostně. Ale hlavní, co je na nich perfektní, je to, že jsou pro vás zdravá, protože neobsahují žádný cukr, je to slazeno stevií, jsou tam taky extrakty z meduňky lékařské a sporiše lékařského, je tam vláknina, je tam vitamin C, takže vlastně, když dáte tohle lízátko, tak se nemusíte cítit provinile, protože není tam žádný cukr, to balení obsahuje 3 příchutě, jahodu, pomeranč a třešeň. Takže určitě se můžete podívat. Naši je kupovali v Kauflandu tenkrát, ale už jsem je viděla i v Teta drogerii. Budeme je mít s sebou na výlet. Pár z vás mi právě psalo, že jsou perfektní, že je kupujete od té doby a to i jakoby dospělí lidi, že si je kupují nejen pro své děti. A je mám taky ráda. Už tady mám i pasažéra Adámka. A jedeme teda na rozhlednu, kde jsme ještě nebyli, ale kterou jsme vydávali. Už s Polem jsme ji viděli jakoby z cesty, když jsme sem tam jeli okolo. A v plánu bylo, že se tam půjdeme někdy podívat. Takže... Počkej, tady jsme si teďka, podívej se, muchy se nám tady. Podívej se na to, tady ty muchy, to já budu muset... Musím je sundat, já jsem tam rozmázla mouchu. Musím je usundat, nebo to by mě štvalo, Ady. Tam nemáme rozmázlé mouchy na skle. No, takže my se jdeme podívat na rozhlednu. Tady chceš lízátko? Pomeranč, jahoda nebo třešnička? Třešnička. Třešnička. Já doufám, že ji teda najdu. Tam je! Ne, to nevidíš odtud, to musíme jít dál, Adámku. Tak, prosím. Není zač, tak jedem a uvidíme se, přátelé, na místě. Jsme na místě, zvládli jsme to, ovšem po cestě jsme potkali paní, která stála s kolem v zatáčce, na hlavní cestě, s kolem v zatáčce, opravovala si tam tašky, které měla asi 4 igelitky, starší paní. A prostě ona byla na takovém místě, že kdybych já tam měla, nebo teda neměla místo, že jsem jí mohla rychle jako vybočit, protože to jsem nečekala, ona tam byla přímo hnedka za zatáčkou, tak jako... Buď to bych do ní narazila, anebo by narazil, nebo bych se střetla s tím protijedoucím autem, které tam díky bohu nebylo, jo. To nepochopím, že si vybrala takové místo na to, aby si spravovala tašky na kole. Hnedka prostě za zatáčkou, kdy auta jezdí rychle a tam nemá kdo co dělat, no. Tak to jsme měli trošku takový jako zážitek. Já, díky bohu, tam teda nejelo naproti auto, protože jinak já nevím, co by se stalo. No, takže dali jsme si lízátko a už tady vidíme tu naši rozhlednu, že? Rozhledna je tam vzadu. Tady je cyklostezka hned. Nevím, můžeme jít tudy? Já bych řekla, že můžeme. Je to tady vysekané, Adámku. Trnky, tak snad se nikdo nebude... Jo, snad se nikdo nebude zlobit, že jim ukradneme 2 trnky. Pojď, dáme si... Je! Dáme si. To je veliký vysílač. Mhm. Ještě nejsou úplně dozrálé, Adámku, to ti nebude chutnat. Ne? Zkus to. Zkus to, jenom to zkus. No zkus. Musíš si kousnout. Ty to dopusy, ještě to nebude chutnat, tak to vyplivneš.
Oni ještě nejsou úplně tak zralé, víš? Chutné. Chutné? A vidíš to? Vidíš tady tam možná? Já je hodím tam. Můžeš ji tam hodit, no. Já si podívám na tady. Tam? Mhm. To ještě není. Ne. Ještě nejsou zralé. Ale já to s nimi tak. Děti, tam je vysílač nahoře. Ano, je tam vysílač. My vám ho ukážeme. Tam. Myslím, že to je vysílač, že máš pravdu, Adámku. A jsme tady. Já doufám, že se tam bude dát vlézt. Tak mělo by, ale je to oplocené. Není to jenom rozhledna, je to i vodárenská, nebo vodárenský objekt, vodárka. A nesmí se tady při bouřce chodit na rozhlednu. Tady máme vstup Ady. Bouřce se nesmí, ne. Tady jsme v prvním patře. Podívej se, no. Tady to je první patro, ale my půjdeme ještě výš. Tam nahoru do toho druhého. Jdeme. Mě taky. Mě taky. Se vůbec nemusíme bát. Jde. Tak dělá. Tyhle kopce, které jsou před námi, tak jsou úplně holé, bez stromů. A to z toho důvodu, že tam řádil kůrovec. Tady to jinak bylo všechno lesy. A tak jak to vidíte, tam. Tak to vypadalo všechno i zde. Bohužel kůrovec řádil, takže se to muselo všechno vykácet. Krásný výhled ze všech stran a jde vidět, jdou vidět až pustevny. Tak to byl dobrý tah, musím říct. Není nějak extra vysoká, nevím, jak je vysoká, není to tady nikde uvedeno, ale člověk se tady cítí bezpečně, protože pod sebou nic nevidí, jsou tady kachličky. Pořád je to dostatečně vysoko na to, abyste viděli tady tu nádheru, co máme před sebou. Tady je to dobré, bezpečné. Z jedné strany zeď, z druhé strany mřížka. Tady vidíte místo, kde jsme byli. No ale teď jsem tady našla normálně ringle, které jsem neměla snad strašně dlouho. Mňam, pojď si dát Ady. Pojď na to. Si vezmi, dej do pusinky a kousy. Mňam. Ringle jsem neměla už opravdu strašně dlouho. Jsou to teda, doufám, ringle. Tak a my se vydáváme dál. Pojď, sundáme ten batůžek. Dáme je sem. Na ně nezapomeneme. V lesnicích a dvě čtvrtiny budou rozdělovat kraje. Probíhá zkouška sirén. Budu teďka sirén. Může vypovídat o neuskutečněné cestě do Moskvy. No, tak pořád nic. Každopádně, co my máme teď v plánu? Jedeme do města a chci tam koupit v KFCčku koleslo. Jejich velmi známý a populární koleslo Salad. Já jsem dělala minulý týden. Velmi mi chutnal, ale našla jsem recept, který by měl být právě identický s tím receptem, jak to dělají v KFCčku. Měl by to být on. Jakoby bylo to jakoby prozrazený recept z KFCčka. Tak
to chci dneska vyzkoušet, tak proto potřebuju koupit jejich koleslo, abych to mohla porovnat, abych mohla porovnat tu chuť, jak bude chutnat můj, který vyrobím domácí, s tím, který prodávají oni v KFCčku, jelikož to má být prostě totožné. A sirény pořád nekřičí, a jak je to možné? Za chvilku zavřu ty okna, jo? Až dojedeme tam k té cestě, tak je zavřu. Ale napřed to necháme tady tak hezky vyvětrat, protože tady je strašné horko. Jsme tady. Jdeme koupit salát. A já mám teda u sebe akorát 100 korun. Tak doufám, že to bude stačit. Jsme zpátky doma, má Adámek. A já teda půjdu vyzkoušet ten jejich slavný koleslo. Tak jdu na to. Tak je dobrý. Přijde mi trošičku sladší. Odzkoušeno, ukážu vám, jakou má konzistenci. Má takovou tu konzistenci. Já tady nebudu říkat, co přesně potřebujete, protože si to potřebuju sama vyzkoušet, jak to bude chutnat. A pak ho udělám ještě jednou, natočím ho zvlášť a určitě se ho dočkáte. A doufám, že lžíce je považována, že je stejná všude, protože já když používám recepty zahraniční, teď budu brečet z toho zase tady, tak hodněkrát to prostě nesedí na naše evropské míry, takže já potom tady lítám jak fretka a snažím se zjistit, jaká je to zem, z kam ten recept pochází, jak velký je tam třeba šálek, protože nebo hrnek, když oni tam velmi rádi často vaří na ty jejich cups. A teď každý cup je v každé zemi jinak braný. Já myslím, že tohle by se mohlo považovat za jednu lžíci cibule, že ji nemám nějak do kopečka. Tak. To tam nějak zamíchat. Pozor na to. Začíná se mi to rýsovat a vypadá to dost podobně jako ten, který jsem koupila. 1,5 lžíce octa. 1,5. Tam jde citron. Adámek se po náročném výletu dívá jak jinak než na Lego. Přátelé, dovolte, abych se vám pochlubila s naprostým hnusem. Já jsem to teď totálně zmrvila. Našla jsem si na telefonu jako conversion, jakoby jednotky, převádění jednotek. A nevím, kdo to tam převedl, protože úplně stejný recept byl převedený, že tam mám dát 60 gramů cukru. A mně se to zdálo docela dost, ale říkala jsem si, dám tam cukr, protože je to napsáno i tady, že tam mají cukr. Tak jsem to udělala a je to hrozné. Stejně tak, jako by tam bylo napsáno, kolik že toho tam bylo napsáno, toho octa jablečného, 1,5 lžíce. A já už, když jsem to okusila po tom přidání octa, tak jsem si říkala, tak půl lžíce by možná stačilo, maximálně jedna. Tady to všechno teď poletí asi do záchodu. Nebo ne do záchodu, půjde to do kýble s biologickým odpadem, pěkně se to rozpadne a pak to bude hnojit. Ale štve mě to, protože až do momentu, než jsem tam přidala vinný ocet, to bylo fakt podobné tomu, který jsem koupila v KFCčku. No, takže chtěla jsem vám nakonec říct recept, nebudu vám ho říkat, já to musím fakticky jako, já nevím, zkusit ještě jednou. Oni už v tom Kauflandu si řeknou, co to tady furt chodí na ty hlavky zelí. Nejí doma nic jiného než hlavkové zelí asi. Protože tady to je teda, to není dobré, no. No, budu to muset ještě pořádně, já nevím, promyslet a zkusit si to ty jednotky převést sama. Nebudu se spolehat na nějakou stránku a zkusím si to převést sama. Teď jsem modrá, mám takový modrý podton. To je fakt taky děs, ale víte co, rozloučím se s váma takovýmto propadákem. Mějte se moc hezky, já doufám, že i tak jste si video užili. Budeme se na vás těšit u příštího vlogu a já jdu tady ty všecko poklidit, vyhodit tam tu hrůzu. No a dojím si ten, který jsem koupila v KFCčku. Krásný večer a můžete nás sledovat i na Instagramu, tak ahoj!
Thank you.